Nicky Picasso je dole. Bude to těžké. Žádný problém, na tohle mám školu. Máme dvě možnosti, Sumaj. Ty spustíš mě, anebo já spustím tebe. A nezapomeň napsat. Jo, jasně. Kde to je? Vím, že je někde tady. Slyšíš to, zlato? Hajzle! Už dlouho čekám na tuhle chvíli. Zabil jsi mou partnerku. Cože? Och ne. Nesnaž se z toho vykroutit, parchante. Hej, nezabíjej si posla dobrých zpráv. Ona je naživu. Blbost! Odkud to víš? Vím mnohem víc, než si myslíš. Odkud bych asi měl tohle? Nepřipadá ti to povědomí? Okej, chceš ji vidět. Zlato! Máš tady kamaráda? Opatrně. Je to divoška. No tak. Zoj, nech toho! Já se s tebou nemůžu být. Cože?
Jace, Jace. Já! Co se to k čertu stalo? TC-2000X. Několik dní jsi byl v bezvědomí. Hodně se změnilo. Říká se něco o tom androidu. Ona není android. Jmenuje se Zoe. Pracovala se mnou. Lajféři ji viděli u továrny. Lajféři? Oh bože. Jestli ji Nicky dostane k té továrně, víte, co to znamená? Konec vašeho světa. Musíme něco udělat. Spí. Už to brzo začne. Lajféři se budou divit, že je porazíme. Lajféry ještě nikdy nikdo neporazil. My to dokážeme. Zabijeme všechny. Dostaneme se do továrny a celý nadzemní svět bude náš. Mám je. Věř mi, Nicky. Všechna moc bude tvoje. Co to k sakru znamená? Proč ho nepřesvědčuje o napadení konečné stanice? Zapadá to přesně do mého programu. Láska chce čas. Chtěl jsem snad po tobě hormonálního nevyrovnaného androida. To tvé programování může celou naši operaci zničit. Dostala se už dost daleko. Tohle mi nestačí. A teď ji naprogramuješ zpátky. Dřív, než se náš nejvyšší doví, že tam nahoře vůbec je. Jasný? Či přenáší sílu přes tyhle objekty? Nauč mě to. Dobře. Ani nepamatuju, kdy jsem se naposled cítil tak výborně. Stal jsem se součástí týmu. Není to Storm a Kinslová, ale... Kinslová? Zoe Kinslová. Proč? Muž jménem Bart Kinsl vybudoval konečnou stanici, aby obnovil atmosféru. Bohužel, namísto toho tam vyrobili smrtící zbraň. Její otec. Můj otec mi vyprávěl o holčičce, kterou měl ten skvělý muž velice rád. Pak ho zavraždili. Její otec? Konečná stanice? Jak se vlastně otvírá hlavní vchod? To zůstává záhadou. Věděl to jen Bart Kinsl? Myslím, že ne. Otec jednou daroval Zoe přívěšek. A jak vypadal? Něco jako natažená ruka a v ní... Klíč! Správně. Tady je to, Nicky. Vstup do konečné stanice. Nebude to lehký. Věci, co za to stojí, jsou vždycky těžké. Ty ráda riskuješ, viď? Tenhle je můj, Nicky. Budu muset zavolat všechny svý lidi. Proboha živýho, kam ta holka zase jde?
Proč tam sakra nezůstaneš? Všechno je v pořádku, doufám.